Ve studiu na Albatrosu je se mnou Filip Růzek. Hezké odpoledne, Filipe. Hezké odpoledne. Tak první věc, se kterou jsi přišel, že máš velkou rýmu. Je to tak, no. Je to tak nějak předevčírem. Teda vlastně včera, jak jsme dohráli, tak najednou druhý den to bylo 16 stupňů a já jsem se dnes ráno probudila plně nos, no. Tak asi trošku, ale dobrý, to je jenom rýma. Tak zaprvé dorazil jsi, chceš trénovat, takže je to jenom lehčí nachlazení. A hlavně budeš přebírat při tom slavnostním ceremoniálu cenu pro nejlepšího českého hráče, který ale bohužel opět neprošel katem. Bohužel, no, bohužel to tak. Byl jsem vlastně včera po 15 minus 5 celkově. Vlastně předevčírem minus 5 celkově po 15, to jsem si říkal, to je dobrý. A 16 byl to vlastně stejný pin jako loni, kde jsem dal double, takže jsem hrál pitching wedge na 140 metrů na střed greenu, říkám dva paty. Bohužel nečekaný trojpad a to před 17 samozřejmě úplně nepotěší a 17 to je prostě moje asi osudová jamka tady na tom turnaji, takže loni 8, letos 6 a 18 vlastně už pak byla buď eagle nebo nic a bylo to vlastně ještě trojpad, ale který už... On ten přenos skončil vlastně ve chvíli, kdy ty jsi byl na minus 5, tam už všichni pomalu šli slavit, no. A ten závěr jsme nevěděli, tak ještě popiš, co se stalo na té 17. Vlastně na 17, jak vlastně nejsou žádný rafy teď, tak jsem zahrál první ránu dole vedle fairway 10 metrů a věděl jsem, že tam vlastně nic není, ale ta rána byla celkem dlouhá, protože ten trojka zřeba asi 260 metrů, což jsem nechtěl. Takže tam vedl ten strom, protože vlastně fangle byla vlevo na kraji, nějakých 13 metrů od začátku, asi 4L. A musel jsem hrát takový hook obrovské šeskou železem ze 186 metrů. Tady jsem zamířil ještě doprava od greenu, říkám, když to přetočím, budu utyče, když ne, bude to green 2 paty par. A asi jsem to trefil fakt tak čistě s tím rafem, kombinace té trávy a té pozice, ta rána vlastně letěla úplně rovně vpravo od greenu a trefila tu bouli. Tam jsem ještě skoro trefil babičku svojí, takže to bylo taky hodně jakový veselý. Takže od boule doprava a pod stromy do kamení a tam jsem chtěl takový bump and run zahrát o tu bouli. Ta se hřezla před greenem, příhra pak šla do paru kolem jamy a pad do bogy byl ze 4 metrů nahrávaný půl metru doleva, takže to spíš byl jako jistý dva paty. A bohužel double byl tak rychle, že jsem ani nevěděl, jak se z toho klepal. Takže ta 16 byla ta zlomová jamka, ne? Ani tak 17? Samozřejmě ta 16 byla prostě nečekaný bogy, protože jsem fakt zahrál tu první, jak jsem chtěl. Říkám, kdy je to 10 dolů potyč na dva paty. A vlastně Lívesu ten měl stejný pad, ještě o 2 metry dál, zahrál metr za doprava, ten dál. Já ho zahrál 1,30 m a ten pad před jámou byl dobrý a prostě uhnul po levý hraně, takže to bylo bogy. A v tu chvíli člověk jako vlastně zahraje vtyčka to, co chce. Hraje to opatrně, protože jsem loni šel po tyči, bylo to double, říkám, tak letos se ponauč, takže vlastně první super. A bohužel trojpad, no. Ale ani mi to nějak nerozhodilo, jako že bych si říkal 17 tlač. Spíš ta 17 byla asi moc dolová na jistotu. Moc to byla taková asi ofenziva, mělo to být spíš trošku pořád po berdíku, no. Ty už to zmínil, že loni osmička, ta ti tam v podstatě sebrala tu šanci projít katem, když bylo náročné počasí, ale bylo to za 8. No a co ti na ní tak vadí, nebo co ti tak trápí na té 17? Chceš si před turnajem obejít víckrát nebo z víc míči, aby si neměl takový strach? Já to nechápu, já když tady hraju cviční kolen tak to je berdy, pár, mám tam asi 3 berdíky, jinak samý pár, vždycky zahraju střed fairway, střed greenu, dva paty a prostě v tom turnaji tam vždycky, já nevím, doleva, vadí strom, doprava, trefím bol, vždycky se tam na té jamce prostě něco nejde. Já si myslím, že jsou těžší jamky než 17, tady ta jama je dlouhá, ale vesměs široká, je to obrovský green, obrovská fairway, takže pokud člověk nezahraje nějaký šlajs, trojku, dřem, 50 doprava, což by se asi nemělo stát, tak tam vlastně nehrozí nic na té jamce. A to se nedá hrát defenzivně v takové situaci? Ono jakoby defenzíva zase by znamenala třeba hybrid a zase do greenu pak hybrid, takže ono zase ten green sice je široký, ale pořád z 215 metrů je to těžký, když má green 30 na šířku nebo 18 prostě možná i víc. Nebo stejně, ale je to v tu chvíli prostě zase člověk nechce zahrát úplně stýčka něco, aby zase do greenu hrát dvojku železo a zase naopak drive ne, protože tam je voda, trojka dřevo je, tam se prostě může stát cokoliv a sám jsi to viděl. sám jsem to viděl a zastavilo se mi srdce. No. Co tě teď čeká? Ty jedeš na dva velmi důležité turnaje Challenge Toury. Je to tak, vlastně zítra odlítáme v 17:30 večer do Paříže. Pak nás ještě čeká teda pětidenní s autem do Bretagne na Challenge Touru. Vracíme se vlastně 3. září a 9. odlítáme do Kazachstánu. Kam jsem se vlastně probojoval na vlastně umístění na Rio Road to Oman. Musíme říct, že tam se dostane 100 nejlepších hráčů podle aktuálního pořadí Road to Oman. Ty jsi 104. Mm-hmm. Nicméně ta pravděpodobnost, že seš už v podstatě ve hře, je veliká, protože ze 100 hráčů určitě bude nějaký ten úbytek. Takže jaký je ten cíl na tyhle ty dva turnaje? To samozřejmě cíl dát do toho max. Já si vlastně do toho turnaju takovým způsobem, že prostě vím, že vlastně příští rok tu challenge hrát už budu.
ta kategorie už nějakým způsobem uhraná, ale maximálně můžu získat dveře, řeknu, do Číny. A i kdyby se podařilo vyhrát Kazachstán, tak je to pořád, by to stačilo na European Tour na příští rok, takže ten Kazachstán, je to sice malinko trošku sci-fi, ale je dobrý, že vlastně vůbec ta šance je v tom vzduchu, že vítězství by vlastně znamenala Evropská túra. Ale já se hlavně půjdu žít, jsem rád, že vůbec ten Kazachstán budu moc rád, což je skvělý, to bylo fakt pro mě nečekaný, ani jsem netušil, že bych to mohl zvládnout. Francie, jsem se díval, že to je vlastně u takového pobřeží, takže by to mělo být kombinace linksu. Trošku to bude foukat, což mám rád vítr, pokud teda nebude nějaký déšť, to rád nemám. Takže já se na to těším, je to super, čekám je dva turné a dám do toho 100% určitě. Tak hlavně si uzdrav, držím ti palce, to byl Filip Nůzek, další host studia Golfčinu.